Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na takový tři politický témata. Dvě věci jsou další přešlapy Zemana a jeho partičky. A v poslední části se podíváme na aktuální trápení koalice lidovců a starostů s volebníma průzkumama a tak. Takže jdeme na to. Začnu tím atraktivnějším, což je prostě Zeman, Mynář, Ovčáček a prostě tohle naše známá partička. Samozřejmě ty, kdo jim fandí a tak, tak na tom nenajdou žádný jakoby protiargumenty, když moje přání je, aby prostě s každým dalším přešlapem prostě dál další a další lidi prostě zjišťovali, co to je za jeli many a že fakt prostě si zaslouží náš stát něco lepšího, ale uvidíme, jak to bude. Ta první věc, o které chci mluvit, nejsem si jistý, jak moc je medializovaná, já jsem to hlavně zase odchytnul na aktuálně.cz a jde o Kyrgyzstán a firmu Legalized Trading, takže kdo jste o tom slyšel, tak možná víte, já to ale zrekapituluji. Jde o to, že Kyrgyzstán vyhlásil nějaké výběrové řízení na stavbu nějakých vodních elektráren a tak a vyhrála to česká firma Legalized Trading a zajímavosti tam jsou takové, že tuhle firmu předtím doporučil jako vítěznou Mynář, kancléř a údajně i Zeman, ale to jsem konkrétně nikdy nenašel nějaký jeho podpis. Existuje nějaký právě vyjádření podpory od Mynáře, tak to se můžu rovnou hodit. Týhletý firmě, ona to vyhrála. Problém ale je, že tato firma samotná je prostě, má nějaký areál, kde už se dávno nepracuje, pracují tam dva lidi v celém obrovském areálu, je to prostě firma, která je úplně jakoby skoro mrtvá, její dceřiná společnost je, nebo sesterská, teď si myslíte, je v insolvenci a celkově to vypadá prostě divně, vyhrála to firma, která má prostě kancelář v Činžáku na Smíchově a tak a bylo tam tohleto doporučení. Ono by na první pohled to nevypadalo zase tak úplně zle a když se budeme bavit o tom, jak se k tomu vyjadřují, teda samozřejmě Mynář a ostatní, tak se to dá jako by obhájit, ale tam jsou prostě i jakoby ta druhá strana té mince, která ukazuje na to, že to je fakt takový nějaký průser divný, jo. Podpořili to teda Mynář, ale zároveň platí, že to bylo teda výběrový řízení, ale důležitý je, že i samotný ty média v tom Kyrgyzstánu tuhle tu akci hodně kritizujou. Jo, že to je z toho docela slušná aféra tam, teda, nečetl jsem ty jejich média, jo, je to zase podle vyjádření našich médií, jo, ale věřil bych tomu, protože zároveň je další info, že i přímo velvyslanci Kyrgyzstánu ve Vídni, protože u nás přímo velvyslanci není, tak ty se tímhle taky zabývali, zkoumali tu společnost a nedoporučili, aby vůbec tato společnost se toho jakoby účastnila, takže jako z více strán tam jde kritika. Jo, Ovčáček, Mynář, nebo Mynář to obhajuje tím, a Ovčáček taky, že jedna věc je, že to prostě bylo výběrové řízení a že si suverénní stát, vláda Kyrgyzstánu prostě vybrala v otevřeném výběrovém řízení, takže nemáme to co napadat a když to napadáme, tak prostě poškozujeme suverenitu prostě nějakého státu. Jo, samozřejmě, jo, nějaká bývalá sovětská prostě republika, jak tam můžou probíhat výběrové řízení, když víme, jak třeba u nás probíhají prostě losovačky karlovarský a tak, jo. Takže o tom se dá pochybovat. Dál Mynář argumentoval tím, že tu firmu nezná, že prostě je podporuje jako každý další český podnik v zahraničí. Ale když padla otázka na to, proč podporovat podnik, který prostě vypadá silně nedůvěryhodně, tak prostě k tomu vyjádření nebylo. Co tam jsou další věci, jo? Ta firma přímo v té nabídce do toho výběrového řízení tam uváděla nějaké reference na to, že realizovali nějaký díla prostě v Rusku a na dalších místech, ale prostě nic z toho není pravda, nejsou o tom žádný doklady. Stejně tak třeba na webu měli reference o tom, že spolupracují s ČVUT, s ČEZem, s Povodím Labem a Vltavy, ale když aktuálně CZ zpovídalo tyhle ty firmy, jestli znají tuhle firmu, tak jediný, kdo se vyjádřil, že je znají, bylo Povodí Labe, ale který je znají tím, že tahle firma je oslovila o nějaký konzultace, takže jakoby ne, že by oni spolupracovali s tou firmou, ale ta firma s nima. Ty další tři subjekty se vůbec s nima neznají. A potom, co probíhalo tohle zjišťování, tak vlastně stránka toho Liglasu najednou už je v rekonstrukci, už tam ty informace vůbec nejsou a zmizelo to prostě z povrchu země. Přímo ty Kyrgyši se k tomu taky nějakým způsobem vyjádřili, že zase otevřený výběrový řízení, že firma zaplatila přes $1 milion nějaký vklad, který tam byl jako požadovaný, a zároveň je tam ještě závazek, že do 50 dnů musí ta firma zaplatit dluh, co má Kyrgyzstán v Rusku, což je $37 milionů.
a tím vlastně se zahájí ta spolupráce, jo. Takže oni se kryjou, že když prostě k tomuhle nedojde, tak se prostě výběrko zruší, smlouva se zruší a Kyrgyzstán na nic nepřijde, jo. Takže jakoby celkově je to takový jako zamotanější, ale prostě to, že doporučujeme takhle bezhlavě nějaký firmy, které jsou prostě zas úplně to vypadá jak nějaký kšeftaření až mafiánský prostě praktiky, tak to je fakt jako, fakt je to smutný. Tak druhá věc. Původně jsem ani neměl zařazenou, ale pak jsem jenom zase někde mě pinklo, pak jsem se dočet respektu a chci to zmínit taky, jo. Jde o to, o smrt vlastně čínského disidenta Liu Xiaopo, který teďka nedávno umřel vlastně v čínském vězení. Byl to kritik čínského režimu, esejista, intelektuál a hlavně dostal i Nobelovu cenu míru. Takže mimo jiné tím, že umřel v tom vězení, tak se Čína stala po nacistickém Německu druhou zemí, v jejímž vězení umřel nositel Nobelovy ceny. A pro ten čínský režim to byla jakoby dost jakoby nebezpečný protivník, dá se říct, jo? Protože on byl prostě morálně strašně pevný, stál si za svým a hlavně neváhal vlastně pokládat za to oběti, jo? Takže on byl hodně perzekuovaný, až skončil teda v tom vězení. Na veškerém čínském internetu není o něm ani zmínka, všechno je úplně vymazaný. A pro nás to má právě důležitý přesah a proto o tom mluvím, protože on sám se inspiroval vlastně chartou 77 a vyhlásil chartu 08, kde chtěli taky, aby se Čína přihlásila k dodržování lidských práv, co se už přihlásili na půdě OSN a tak. A obecně vlastně měl blízko k tomu, k Havlovi a k těmhletím našim myšlenkám. Jo, a ať říkáme, co chcem, tak prostě ten Havlův přístup, ten lidskoprávní, prostě na tom naše teďka moderní republika vznikla. A nějakým způsobem si myslím, že bychom se ho mohli držet a tak, jo. Ale to, co tady funguje, je přímo opačný postup vlastně poklonkování Číně. Byla by na místě nějakým způsobem třeba kondolovat vdově potom disidentovi, což mnohý země udělali, včetně, já nevím, třeba Německa, Merkelový. Ale od nás vlastně Zeman vůbec nekondoloval. Ovčáček se vyjádřil tak, že prezident kondoluje prezidentům, předseda sněmovny, předseda senátu, předsedům senátu, že takhle to funguje, tak nemá důvod se vyjadřovat k nějakému prostě vězni. Jo, kondoloval k tomu Sobotka, tý vdově, ale čistě jenom takhle, třeba ty ostatní státy, který do toho vstupují, tak za prvý kritizují ten čínský režim a zároveň už jako řeší akci, jak pomoct tý vdově, která je držená prostě přísný izolaci v domácím vězení. A kdo ví, jak to s ní dopadne. Jo, takže to je přesně to, jak to teďka tady u nás funguje, díky i třeba Zemanovi, že místo toho, aby jsme nějak ctili nějakou tu naši humánní tradici, která nám vlastně budila respekt v celém světě, tak my místo toho poklonkujeme Číně. Jo, to i ten Sobotka, který teďka kondoluje, tak stejně podepsal to prohlášení 4 ústavních činitelů. Jo, ale my poklonkujeme Číně, jsme takhle před ní skloněný s výměnou. Vlastně vyměníme tyhle ty humanismus a lidský práva za nějaký ekonomický přínos, který tady ani prostě není. Jo, který nám byl slíbený, ale vydělává na to maximálně kelner a to je tak všechno. Jo, a my na tom nevděláme nic. Žádný pracovní místa nevznikají, žádný investice. Jo, mnohem víc tady investují prostě nám sousední země, že jo, jako z Evropské unie a tak. Takže prostě tohle je prostě další zklamání. Tohle je nějaký podpůrce Zemana nepřesvědčí, že jo. Tohle je prostě klasická sluníčkovská havlistická jakoby věc, jo. Ale určitě dobrý na to myslet a vidět to jako v tom celkovém obraze, jak to zapadá do celé ty mozaiky. Tak a třetí téma. Aktuální trable vlastně koalice lidovců a starostů. Jo, proč o tom mluvím, tak to už bylo trochu znát i z dalších videí, jo, že prostě mně se tenhle ten projekt líbí a jakoby fandím tomu a Bělobrádka mám rád, jako ze všech lídrů nejvíc. A je strašně zajímavý to, jak vlastně ta jejich koalice, jak prostě se potácí před rozpadem a jak je to prostě jako hejtovaný projekt, jo. Vyjadřují se k tomu hodně komentátoři různý, ale zároveň i samozřejmě z nitra té strany a prostě vypadá to tak jako zvláštně mizerně, jo. Hlavně jde o nějaký průzkumy volebních preferencí, které vám tady ukážu, jak šly v čase z různých agentur. A vlastně ten poslední, to je teďka vlastně aktuální zpráva, proto o tom mluvím, že vlastně podle nějakého nejnovějšího průzkumu od agentury Phoenix prostě na Deník.cz, že tam je zahrnutá vlastně ta koalice a že mají přes 10%, jo? Že to je vlastně první optimistický jakoby průzkum, který na tohle téma vznikne.
Proč se vůbec opírám průzkum, jo? Samozřejmě všichni víme, že ty průzkumy můžou, že se ptají málo lidí, že můžou být manipulovaný, že nevíme, jak to probíhá, že jak jsou, záleží, jak jsou otázky položený a tak. Jo, takže o čem to vypovídá? Moc o ničem, jo, ale důležitý je, že tímhle argumentujou jakoby ty odpůrci toho projektu a i novináři píšou o tom, jak jsou teďka lidovci a starostové vystrašený z těch zase volebních průzkumů a řeší to interně ve svých gremích a tak. Jo. Ale prostě ty průzkumy, to je jakoby, teď se přece ví, že to není pravda, že to není předpověď budoucnosti a navíc jsou 4 měsíce před volbama, jo. Takhle o tom vždycky mluvil i Bělobrádek, ale jeho hlas prostě čím víc on to obhajuje, tím víc prostě schytává hlasy, že prostě to je, ten projekt jde do pekela, že to je prostě špatně a že by lidovci měli jít nakonec prostě sami, nebo by to nemělo být jako koalice, ale jenom s podporou a tak. Jo, prostě takže slevit z těch svých požadavků, vlastně takhle ukázat pakáče těm svým partnerům starostům, který prostě chtěli tu koalici, že jo, aby byli rovnoprávným partnerem a tak. Jo, co se týče ještě těch průzkumů, mě iritovalo do této doby, jo, ani i kdybych byl podporovatel nebo nebyl podporovatel, že prostě furt v těch průzkumech byli zvlášť lidovci a starostové. Já neříkám, že ty agentury mají dělat promo téhletý koalici, ale tyjo, tato koalice byla schválená už dávno, oficiálně, tak prostě proč to do těch svých průzkumů jakoby nezahrnou? Jo, to jsou ty otázky připravené 3 měsíce dopředu, nebo oni si tak cenějí těch svých časových řad, že prostě to nespojejí, protože by jim to zkazilo statistiky nějaký průběžný. Jo, tohle je dobrý i právě na tom posledním průzkumu, že tam byli prostě dohromady. Jo, a když ještě právě řeknu něco k těm důvodům, o kterých se mluví, že prostě proč ta koalice nefunguje. Jsou tam nějaký důvody, který jakoby považuji za relevantní a který za relevantní nepovažuji. Jo, celá ta koalice vznikla prostě s takovým pozitivním hypem, hlavně ze strany samozřejmě těch lidovců a starostů, že k tomu byly prostě nějaké vyjádření, logo nový a klipy a tohleto, ale to asi lidem tak nějak trochu uniklo a to je právě ten jeden z těch argumentů, který za relevantní považuji, že hodně lidí ani neví, že vlastně ta koalice existuje, že si myslí, že starostové jsou furt TOP 09. Jo, takže prostě to je fail lidovců a starostů, že o tom nedokázali asi pořádně informovat, ale ještě na to mají čas. Ale paradoxně by k tomu mohly pomoct i ty průzkumy, které by je začaly dávat jakoby dohromady. Zas říkám, nemají, to není práce těch agentur, aby se jich zastávali, ale prostě to bude nějaký takový jakoby vedlejší přínos toho. A další důležitá věc je, že kromě toho, že to schytává ta koalice prostě od politologů a komentátorů, některý fakt až dost jako nechutně, jsem četl nějaký komentář na aktuálně.cz, dám link když tak do popisku, jo, protože tam to taky bylo dost manipulativní, co se týče průzkumu a jakoby navážení se do toho, jo. Takže do toho bušili takhle externí komentátoři, ale prostě ta koalice se permanentně potýká kritikou jako zevnitř strany, jo. Máme tady Čunka, který to vlastně kritizuje pořád, ale ne nějak jako drsně, ale prostě to komentuje, jo. Ale trefně to zase komentoval Bělobrádek, že prostě Čunek je jeden z 30 prostě z těch představitelů KDU vyšších, který o tom rozhodujou. Ten jeho názor se jasně ukázal na sjezdu, kde on kandidoval prostě na předsedu, což bylo jasný, že jako nevyhraje, ale i kolik dostal hlasů. A je spíš problém vlastně novinářů, že oni se ptají furt na to jeho, jo, ať se ptají prostě těch ostatních. Jo, takže od Čunka, ale další kritika je třeba, teď jsem zahlít nějaký článek, že jihomoravský lidovci by taky radši šli spíš sami, jo. To taky jakoby, jak ten článek vzniknul, jo. Oni to samozřejmě budou podporovat, ale když se jich zeptáte, nešli byste raději sami, tak oni řeknou, no tak jako, když to tak vypadá, jak bychom raději šli, jo. Takže se to takhle jako sype celý, no. Jediný argument, který vlastně já neschvaluju, je argument takový sofistikovanější, že vlastně konzervativní strana lidovců se spojuje s nějakýma liberálníma starostama a že to prostě nemůže fungovat, protože se tam kříží tyhle ty dva směry. Jo, ale s tímhle já nesouhlasím, protože prostě celá kampaň a teď ta politika a volby stejně fungují na první signální, jo, na takový povrchní úrovni a tam lidi prostě jakoby těmhle věcem nerozumějí. Spíš jde o nějaký dílčí témata, o nějaký slogany a zase o osobnosti a příběhy. Jo, takže tohle si můžou s tím pinkat nějaký politologové, ale to prostě nefunguje. To, že teďka lidovci se možná teďka trošku to schopí, že teda v nějakém průzkumu mají přes 10% a můžou s tím machrovat, i když víme průzkumy, můžeme si o tom myslet svoje, tak podle mě, co stojí teďka za nějakým teďka trošku hypem, je podle mě dost velký úspěch Jurečky s těma kvalitníma potravinama. Neříkám, že to je nějaký super problém, který by měla Evropská unie řešit, ale je to super věc z hlediska právě té mediální vděčnosti, jo? Že to je téma, který rezonuje v celé společnosti, že jo, na tyhle kvalitu točil, tu má prostě v Ados spoustu dílů a řeší se to a teďka právě Jurečkovi se podařilo udělat ten jakoby široký průzkum na to, o kterém se pořádně ani nevědělo, takže mohl s ním přijít jako s velkým halo.
A hlavně ten průzkum prezentoval na půdě Evropské unie, kde předtím měl argumenty, že prostě to není problém, že se to nebude řešit. Tak teď po té prezentaci už mu nikdo neřekl, to je jeho vyjádření, jo, ale asi nebude kecat, že... To je buď řezání dříví, anebo tady začnou pípat nějaký auta, ty vole. 2000 years later. Ale jak to známe, tak to bude pípat půl hodiny, já to stejně dotáhnu. Jo. A je to pryč. No, tak dobře. Takže zpátky, teďka na tom jednání už mu nikdo neřekl žádný argument, že to není problém. A naopak vlastně se přijalo nějaké usnesení, že se to bude nějakým způsobem opravdu řešit. Jo. Samozřejmě to neznamená, že se to vyřeší jedna, dvě a že jestli to má být celoevropská nějaká legislativa, tak to může být prostě na roky dopředu a radši by se měli řešit samozřejmě uprchlíci a další věci důležitější. Ale tohle je strašně mediálně věčný téma a prostě Jurečka teďka byl všude vidět, všude se to tak nějak o tom píše, že jo, o tom výzkumu a o té kvalitě a to mezi těma lidma rezonuje. Jo, a tohle je prostě pravidlo, který platí pro jakoukoliv volební stranu, která chce uspět, tak musí prostě mít tyhle ty lidový témata, protože jinak na to ty lidi prostě kašlou. Jo, jen málo těch, kteří budou studovat programy a kteří budou sofistikovaně se rozhodovat podle prostě tezí a ideí a i třeba osobností, ale stejně půjde nakonec o ty osobnosti půjde dobře, ale spíš o nějaký jejich jakoby charisma. A půjde o tyhle ty jakoby nějaký prostě témata, který fakt jakoby rezonujou v celé společnosti a dokáže to fakt udělat nějaký dobrý odraz. Jo, takže já co lidovcům hlavně přeju, ať prostě už ty průzkumy aspoň začínají dávat dohromady a uvidí se co a jak. Jo, a ať prostě se můžou takhle do toho volebního klání jít s ostatníma tak, jak vlastně chtějí. A díky tomu snad jim ten interní hate zmizí a budou mít aspoň nějakou šanci. Jo. A třeba se pak stane to, že se zruší to pravidlo, že musí mít 10%, i když to už je jedno. Už mě brnějí nohy a tak to dřepím. O dřepění a jak to je zdraví, taky o tom někdy snad natočím. A to už teď nechám bejt. Takže tohle bylo moje politické video, dostal jsem takový sekec od jednoho fanouška, že točím furt na nějaký youtubery, takže tady už zase vracím ke kořenům. Jo, když jsem dneska rovnal playlisty, tak jsem viděl, že v té politice tam toho mám docela dost, takže přihodíme i tohleto. Mám v zásobě i další témata, tohle mě vzniklo docela spontánně, takže snad bude slina a chuť točit i ty, co mám připravený, anebo bude něco novýho. Jo, už mám zase nějaký náměty další, zase od fanoušků. Pokud byste měli nějaký téma, o čem bych měl točit, tak určitě dejte vědět, ať už na Facebooku, nebo klidně v komentáři. Už je vidět, jakoby, jaký mám záběr, jaký mám témata, takže tomu se vůbec nebráním. Pokud se vám tohle video líbilo, tak hoďte like. Pokud chcete mi sdělit váš jako komentář, ať už na Zemana, na ty dvě aférky a případně na lidovce jejich koalici, tak dejte komentář. Pavle Nováku, těším se, až budeš na streamu probírat jejich program, to se určitě kouknu, Piráti mě teď moc nezajímali. No a pokud vlastně vidíte tohle video jako moje první, tak se koukněte na další, abyste věděli, jaký obsah točím, protože si myslím, že to je docela specifický a originální. Takže dejte odběr a případně pokud víte o někom, koho by to mohlo zajímat, tak určitě nasdílejte, budu za to rád. Takže to je pro dnešek všechno, já valím na oběd. Vám přeju taky dobrou chuť, ale spíš asi až k zítřejšímu obědu, kdo ví, kdy se na to budete koukat. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.